Příští zastávka Biskupcova. Biskupcova. Příští zastávka nákladové nádraží Žižkov. Thank you.
Olšanské hřbitovy. Olšanské hřbitovy. Příští zastávka Flóra. Ještě jednu David, jako jeden. Protože tady zase nemá zastávku, ten zase nebus. Já nevím, kde to je. Přestup na metro. Příští zastávka Orionka. Zastávka Perunova. Příští zastávka Šumavská.
mezi hřbitovy. Želivského.